Čus lidi, vítám vás z nového videa. Dneska po včerejším spooky fishingu pokračuju v rybaření, protože mě to očividně nestačilo, i když mě to vůbec, ale vůbec nebaví. A máme tady winter fishing, kde jsem už chytil dva jetíky, ne tři jetíky, z toho jsem dostal dva dropy. Bobin a Yetirod, takže za dva dny jsme dostali dvě hustý věci. Tak, teď si zvýšíme možnost Sea Creature. Co si s tím zmenším trochu fishing speed, ale to mě teď nesere. Sakra. Jak můžete vidět, už rybařím půl hodinky. A jeden Grinch. Jeden Raindrake, teoreticky dva jetíci. Se mi plní inventář. Blbůstkama. Hodně squidů, co jsem chytil, ale ještě jsem ne. Dostal level up tady toho inku, který bych potřeboval co nejdřív už to nabustit na maximum. Takže to vidím, že někdy půjdeme udělat velkou srandu sami ze sebe a birdžu chytat do té doby, dokud nenachytáme na další talisman. Tak, vylepšil jsem si enchanty na fishing rodu, dal jsem si semka blessing 6, potřeboval bych nejlíp další, abych měl blessing 7, nebo jestli 7 je rovnou, nevím. Vylepšujem expertise, jo. Jo, ty seš, yes, další. Hitlay Milestone. Tak teď by se mě hodilo 5x frosty. 4x frosty. Ať se mi... A Grinch. Grinch a frosty by se mi hodil. Jdem co nejdřív další levely. Podobně se mi Yeti... Rodku ještě neměl, že by to měla být moje první. Dáme tomu ještě pár minut, tak dáme tomu hodinku. Protože už je půl osmi pro mě. Potřebuji ještě natočit jedno videjko. A mám po dovolenou, takže potřebuji spinkat. Si mi vůbec nelíbí, že už mám po dovolený. Týden dovolené jsem teď měl, proto jsem taky streamoval. A užíval jsem si ten... Až na to vedro. Dneska je příjemně. Uvidíme. V pátek asi streamovat nebudu. Ten na víkend to nevidím nějak moc zeleně se streamem. Teď mi piča komár tady vzučí šulín. Ještě jeden frosty, že jo? Ne, tři. Ve středu se mi stala taková nemilá věc, kurva. Že jsem hýl na technickou se svým superbem. My si uděláme video. Možná v autě. A... Neprošel jsem technickou. Happy. Neprošel jsem technickou, dával jsem ho před měsícem na servis, říkám, jebe mi to brzdy, vyhazuje mi to, ať si zkontroluju to. Vyměním na destičky, tak se vyměnily destičky, vyměnily se kotouče, přejdu na technickou, máte prasklý potrubí. A já jenom, nice.
Takže jsem to dal do servisu a ze servisu jsem 10 kiláků šel pěšky domů. Ve vedru jak svině, samozřejmě 33 stupňů, že jo? Pičer. Co jiného než... než že... pliskyř se mi udělal na patě, tak mě automaticky prasknul, že byla ví jak svině. Máme Raindrakea dalšího. Je. Yeah. Jelej. Give me gifts, bitch. No. I want to get on the chimney. Když už mám shortbow, tak mi stačí jako takhle držet pravý, ale proto abych střílel ještě rychleji, tak je dobrý. Tam jednou jsem tam to levý. Je to max attack speed. Yeah. Come on, už chcípni, ale. Ty jo, kdybych ričnul ten checkpoint, protože mi to nejde, tak bych dostal taky. Další talisman. Měl jsem dneska ještě furt 0 redu, mám už 7. Taky by se mi hodil baby. Tak, jdeme pokračovat. Jdeme pokračovat. Už mi není 306. Tik tak to. O, už jenom dva frosty. Spousty skvidů. Bych si to pojistil, že opravdu chytnu oba. Měl bych mít hotový ty forčky, co jsem si dával ráno. Takže na to co ještě čeknem. Nevím, ještě takových 6 minut, tak bych mohl dát tu 3/4 hodinku. Do dalšího Yetiho budu. 4. Yetiho a končím. A nebo... Není. Tu jednoho Frostyho. Nejlíp, jednoho Frostyho. A všechno, co mám v prsu, tak je jenom za tady těch 39 minut rybaření. Bule. Prostý, nice. Kouknem, kolik máme toho. Třeba bych aj konečně vylepšit ten rod. Jo, mačkám trojku, když chci dvojku, ale... Proč? Tell me why. Another money is good. Yeah. Třebuju Yetiho. Jelej. Nemám třeba, co chceš, Holdo?
Rybně. Tání ocu. Ole, musím to furt mačkat jako kot. Mohli dát, že se tohle dá to rozdělat na Ice Essence. Že? Už jenom 98 forestíků. Ale já chci Yetiho. Kdybych dostal na kameru baby Yetiho, tak bych byl happy jak dva grepy. Mimo kameru jsem hrál zase ty Slayery. Dostal jsem jeden z potřebných dvou katalystů. Takže díky tomu jsme o trošičku blíž dalšímu craftingu. Už mám přes tak revenant flashe do Nidulu. No. Ještě si díky včerejším dvou streamům, tak budu mít dost kontentu. Už nevím, proč spíš nehraju CS, abych měl kontentu i z CS. Ale já jsem hrál CS. A další. Nice. Nice. Nevím, jaký level je můj Ammonite. Tam tam ti tam tam. By OBS mohlo dát funkcí multistreamu prostě. Nastavíš, chceš multistream na té platformě a jedeš. Dobře se ti i multichat a jedeš. Měl bys to na všech. Pocit je tyho. Aspoň fixnuli to na upozornění. Tím to chvíplo hodinu potom, co už... Friend? No. No. Další zpičený music disk. Já říkám, že chci Yetiho, vole. Dej mi Yetiho. Accept it, jaj. Never accepting. Tohle tady malá muška, ale... Mě zajímalo. Jenom kousek, no. Tři čtvrti. Pojď jednoho je tyho, ať můžu jít spinkat. Ach. Ako to zase ani nestíhal.
Jo, a přesně proto děti používejte ochrany. Jste nedopadli jako jo. Nestřílej po mně, nestřílej po mně, nestřílej po mně. Říkám, že nestřílej po mně, vole. Defender, to byl první od toho Milestone. Mama. Měl mít všechny volemče. Všechny tady ty šipty bych měl mít odemčené. Aspoň tady. Teď on bych měl odemykat jenom. Pičo, vole, chcípni. Five star. Mám jít dost té esence, ne? Jsem jich pár pobil. Nice. I want the empty part, okay? 70, dobrý. Celkem RNG. Protože jsem chtěl něco úplně jiného. Grinch level up. A Emperor Skala, nice. Vlastně to jsem si neuvědomil. Další Grinch. Kde jsou doby, kdy jsem na starém, na regulárním profilu nedokázal vydělat ani coinu a dostával jsem rozjebáno od všeho prostě. Tady, jelikož už jsem trochu věděl, jak se to hraje, tak je to lepší. Regulárně je to lepší. Jak člověk zná ty mechaniky. Počkej, počkej. Ani počkej, počkej, třeba trochu klid. To si nechám to a jít drby. Je ty ho, je ty chci já. Takhle vidím, toto a toto si takhle dám, hezky. I got flying fish, which I can't get to legendary because I have Vampet there on cat. Čtrnáct deep sea. Čtrnáct šuvínku ještě. Jo.
Nice frozen beta. Jo, ale má chtěl hodit. Frozen bait to increase my chance catch another yeti. Ne. I want to get away. What's max fishing speed? Fishing him. A kdy budou úpravy těch srand atributů? Že jak hraju mage, tak bych chtěl mana pool, mana region. A já nemůžu mít mana region, protože se nedal tier 3 zatím toho shuldu. A když dám tier 3 shuldu, tak... Na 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 na. I don't know why I'm so late. Jako flying fish fucked. Zajímavý. Pro mě to budou XP. Minimálně za to, že kvárnu dalšího peta. A piče voleček zápne na natáčeně, ani jeden yeti. Piče vole, kokot, pavele, vymrdana, kde jsi yeti? Jsi yeti, yeti, aspoň jsme měli emperora. Konechopkně. Why I'm still touching my belly? Because my boobs. Nigga. Steve? Kde potka by mě měla za chvíli? Ale za dvě hodiny, jak to bude. Steve? What's wrong? Fnatic lost, we know. Vitality now playing. Wait a second. Ne, Vitality už hráli. Oh, there's my fishing stats. I farted so well. Yeah. I want to be your daughter. Be your daughter. Zimuji, kdo to?
Má tvrdá piča, ale proč? Vole! Come on! Jezi! Třetině to vycházelo 10 minut na jednoho, teď to už vychází, vole... Good boy. Už mi to vychází 20 minut na jednoho. Peder. Wow. Můžeš už knípnout, ty debile? Ne, nemůžeš, že? Knípni. Knípni. Knípni rovnou šmrdí. Pojď půl míče za hodinu. Půl míče mám, to 3 minuty, pojď. Mám vás být další věty o buši boli za pěstí. Tak tady mám položenou tu ruku furt prakticky na jednom místě. Buy from AH, co? What is AH? What is AH? Mám to hodně. Nedozdal jsem nic, protože jsem nedal damage. Tady zase Amuk má. Rybářím hodinu. Pořád žádný jety. Catfish. To si třeba ty. S tím make-upem, pičo. Tu make-upu, aby tě nikdo nepoznal. Jak ti říká, že bys byla pěkná, aby ses nelekla sama sebe v zrcadle. Vole. Nebude jsi tak toxický. Nejsem toxický, jsem přímý. Jsi toxická. Ty jsi toxické. Nezapomeňte, jak vypadá americká mis. Pokud nevypadáte jak americká mis, tak jste na hovno. Koupíte se na sugar daddy. Má to plus tu. Děkuchu. Teda by si chtěla najít chlapa, ale nenajde si ho, protože to je jenom plus tu a děkuchu. Nebo by být toxický.
Ah, nice. Šest si creature dneska. Máme 300. Vidím mucho. Taková malá kunda, vole, a bude před, mě lítat před bokem, vole. Když si ho pokusíš chytit, tak ti uletí, že je malá kunda. Water zničit. Nic jenom na to. 70 tady na hajzlu. Není tady někdo, komu bych něco mohl zežrat? Ne, jdem se kouknout, jak se na to ice esencí. Si můžu něco nakoupit tady. 600 ice esence, hustý. Ale nemám na nic. Mám na to, ale eventy nehrajou. Nechcu. Tak, se jdem kouknout, co se mi teda podařilo. Tohle se mi podařilo chtít. To jsou XPK. Partners se na ILM. Tak. Získat tohle, to nám podařilo. Další 4 sem, už jsem blízko dalšího. Bobin, Emperor's Call a další. Nějaký tyhle z ty píčoviny, Ice Rod je další Ice Rodka. Tak, až. Další Ice Rodka. Taky mrkvičky, tak. Šup to tam, šup to tam, šup to tam. Nechci se vyřešit toto. Kde mám Emperor's Scrolly? Co je toto? Taky aj srodka. Vrně Emperor. Jak to jsou dungeon věcičky, které mají kolem 50%. Tak tady nemám skůl. Vím, že jsem měl 3, no tady, no. 4, už mám na boty. Ale ne, kraftit nebudem. Tak senka si dáme ho tady toto. Musím si udělat. Ty. Dá se tohle to zkraftit na Diamond Essence, by mohlo, ne? Tady mám nachystaný na to. Na jeden crafting. Kurva vole, neserně.
Ale tohle z toho až na tu obfuscated výšku, nebo jak se to jmenuje, blbleblej výšku. To všechno jdem prodat. To je všechno nájem. Ne, to. To asi necháme. Skočíme sem. Koukneme se, jak je to. Jo, proč jsem je prodával? Tohle. Jo, nice. Nice. Teď už vím, že nemusím prodávat. Good. Je ty rodku. Jsem mohl napsat prostě jenom Warp Museum, tak ne, ne píča, jdu obejít. Sabro. Je ty. Ne, dobrý. No, tady máš jednu dotku. Půl míče value, nice. Co tady máš dál? Shredder. Rotosí, tak ten ještě nemám. You just played. Zero book up, už jsem to předal, jo. Takže mám 125 mega, super, vole. Oba. Že jsem chtěl Warp Forge. Mám všechno ready teď. To moc nemám 13. Co mohl bych další refine? Co bych měl stock? Jo, protože jsem to dostával vlastně. Tak, ukáž to dobře. A jak se bych nějaký měl mít? Počkej, jak to vypadá s tím totálem? No, vytažený vajnící. Třeba i refined titanium. Tak, ještě skraftíme toto. Devatenáct, málo. Toto. Klasa. Tak, potřeboval bych toto. Se posrali v kině, ne? 256. Enchanted Glassite. 660. Kažko to máme.
Ne. Tak si dáme toto. Jistě 18, když to tam bylo. Asi 56, ne? Takže ne. Dva. A zbytek ho dáme zase. Nedáme zbytek, protože mu jenom na jeden. Ach jo. Nemám klofa síly. Nevím, co mám za ten titanium, to je ta... No tady. Artefakt, takže budu chtít relik. Budu chtít toto. 20 refine titanium. Kolik máme refine titanium? 4. Takže nevím, co budu muset dělat. Mine titan. Tady nebo vedle mají Titan. A nic víc nepůjde. Jo. Tak to bude pro naše všechno. Zase jsem rybařil druhý den po sobě a... Jak vůbec vypadá můj sek? OK. Předtím flawless to udělat. I když bych mohl flawless, dát si do gauntlety flawless první, místo toho zase flawless mě nepomůže tolik, ne? Onyx můžu, ty nový můžu skraftit ještě do fajnů. Všechno teď maximálně fajn. Ty nový. Tak se získal ještě. Nějaký XP. Tak, kouknu na to, jak to vypadá teďko. Musím dělat do správného baťušku. 368, 37. No jako... Nic moc. Mám jeden flawless. Skoro dva. Mám skoro další flawless. Bom je tady na piču. Tak piči. Mining pet, který by potřeboval do XP, tak je tady potom rok. Jak mám všechny pety. Filled up. OK. To je pro dnešek všechno. Díky za sledování tohoto videa a uvidíme se někdy příště. Zatím čus.